vás tady u dalšího videa a dneska se podíváme na produkt, který je extrémní. Taky se jmenuje Azot Extreme. Je to asi ta nejpřepálenější klávesnice, kterou jsem kdy mohl vyzkoušet a je to jedna z těch úplně nejdražších klávesnic, co jsem kdy viděl, ošahal si, vyzkoušel jsem, otestoval a jsem jsem ní jenom čet. Tahle klávesnice se prodává za 13 990 korun. A mě ji pro tohleto video poslal Asus. A teď už čtu ty komentáře, byl si zaplacený Asusem, aby si tohle zrecenzoval. Ne, já jsem nedostal žádný informace o tom, co mám říct, jenom, že udělám recenzi. A je čistě na mě, co tady o té klávesnici řeknu. Takže si schovejte svoje chytrý komenty. Už jenom rozbalení této klávesnice je docela jako prémiový, musím uznat. Všechno se hezky schovává v krásné krabici, která je rozdělená na dvě části. První část je jenom takový papírový obal a pak už máte samostatnou krabičku, která se hezky odevře a tam se nachází zabalená samotná klávesnice. Plus pod klávesnicí se nachází nějaký vybavení k této klávesnice. Máte tam nějaký náhradní sviče, máte tam e, nástroj na vindování svičů a keycaps, takže Všechno to, abyste si tu klávesnici mohli očistit, upravit a dělat si s ní ještě, co chcete. V balení se taky nachází velmi příjemná podložka na ruce, která musím říct, že taky působí strašně prémiově. Velmi dobře se mi s ní pracuje a hlavně se mi hrozně líbí, že není nějak napevno přidělaná k té klávesnici, ale já si ji přesně můžu šoupnout, kam potřebuji. Dost často jí mám třeba trošičku dál od té klávesnice a vyhovuje mi to takhle na ruce. Samozřejmě, pokud ta klávesnice stojí takovýhle peníze tak by měla taky nějak vypadat a měla by být nějak postavená. A to vám můžu říct, že tahle klávesnice je asi ta nejrobustnější, co jsem kdy prostě mohl v ruce držet. Tahle klávesnice je extrémně těžká a je celá z kovu. Absolutně všechno je kovový, až teda na ty samotné tlačítka, které jsou plastové. K těm se ale dostaneme ještě za pár minut. Celý tělo je z hliníkový slitiny, která je ale trošičku jako upravená strojově, vypadá moc hezky. Ten rám je kovový, takže to je celý kov, tohle dokola. A uvnitř se nachází polohovací deska z uhlíku, neboli karbonu. Karbonová deska, která je uvnitř té klávesnici. A kvůli tomu jsem si pořídil tu sadu iFixit, abych se do toho mohl hezky dostat, k tomu se taky dostanem. Protože prémiově působí klávesnice i zevnitř. V pravém rohu klávesnice máme malý OLED display, který vám ukazuje, k jakému zařízení to máte připojený, jestli máte PC nebo Mac rozhraní nastavený, jakou máte baterku a pomocí tlačítka, který je vedle toho, který buď můžete ovládat nahoru, dolů, stiskem a pak ještě ze strany měnit ty věci, co chcete dělat, tak si můžete nastavovat jas podsvícení, jasný OLED obrazovky, nastavovat si hlasitost a tak dále, a tak dále, tam spoustu různých funkcí a tenhle ten displej je taky dotykovej, takže si můžete jednoduše swipem prstů změnit pozadí, který tam Asus pro nás připravil. Pokud využíváte Windows a stahnete si jejich aplikaci, můžete si ten obrázek změnit a dát si tam prakticky jakýkoliv animovaný video nebo GIF. Klávesnice má tři různé zdroje připojení. Jedno je přes jejich dongle, další je přes Bluetooth a třetí je přes kabel. Ten dongle je ještě napojený na jednu věc, která se v tom balení nachází a je to vlastně takový pooling crate extender, který vám má zvednout pooling crate až na 8000 MHz. Jenom pomocí toho malého USBčka, do kterého přidáte ten dongle. Takže se to bude tvářit jako tak adapter. Ale tohle v tom balení taky najdete. Klávesnice se nabíjí přes kabel USB-C a sám z mýho testování používám ji už několik dní a zatím mi nezmizelo ani jako čtvrtka baterky. A to Praktický používám velmi často. Ona má docela chytře udělaný, že se sama vypne, nebo ne úplně vypne, ale sama se zasne a hodí se do takového úsporného režimu, když ji nepoužíváte a jakmile se jí dotknete, je hned aktivní. Jo, nemusíte se dotknout, čekat, až se zapne a pak až můžete psát. Můžete psát rovnou, i když je zasla. Tohle samozřejmě jde ale taky změnit přes software. Spodní strana té klávesnice je taky nádherná. Opět je to celý kovový, a v balení najdete i magnetické nožky, které se přichytávají do těch pravých a levých rohů. Já jsem si tam dal ty nejvyšší, protože mě to osobně vyhovuje a opravdu je můžu jenom takhle jednoduše magneticky sundat, a nebo je tam zase takhle na nasadit pomocí magnetu. Super řešení, máte v balení dvoje různé velikosti. Uprostřed se taky nachází takováhle hezká, lesklá ploška, kterou si tam ale musíte dát sami, protože když ji sundáte, s čím mám teda vždycky hrozný problém to sundat, ale pod ní se nachází zase jedna opět zajímavá věc, kterou jsem nikdy u žádný klávesnice neviděl, ale vy si můžete přepnout. Jakoby formu, já, já nevím, jak to úplně říct jako v češtině, ale to, jak ta klávesnice se bude hejbat podle toho, jak píšete. Máte tam vlastně na výběr hard a soft a ono se to změní uvnitř té klávesnice, no mé mechanicky, není to nic jako digitální, ale prostě mechanicky se tam hejbne několik spínačů. Najednou ta klávesnice jako působí tak trošku měkčejc, když píšete. Že je fakt taková jako měkká, když člověk píše, že ta klávesnice se tak jako trošičku hejbe podle toho, co píšete. Ale když si to přepnete na hard, tak ta klávesnice je jak kámen. Vůbec nic se nehejbe. Je to příjemný, já osobně to používám na soft a hlavně má to i velmi příjemný zvuk, pokud píšete. Tahle klávesnice má totiž spínače ROG NX, který mají takovej tlum, tlumený zvuk, ale takové jako creamy, Takový krémově tlumící. Mně se ten zvuk teda osobně velmi líbí. Nevím, jak vám. Když už jsme ale u těch kláves, to je možná jedna nevýhoda, kterou tady na té klávesnici mám. Ty Klávesy plastový, ty keycaps, který tady máme, jak jsou na nich ty písmenka, nepůsobí úplně tak prémiově za tu cenu. Jsou to klasický PBT double shot, takže to znamená, že delším používáním by se neměly jako vošoupat a měli byste je pak třeba časem průhledný, jako se děje u těch lev, levných klávesnic. A mají takovýhle ten designový font. Jo? Ne, nejsou to úplně klasický font, ale takový designový ROG styl. A tady s těma klávesama mám možná malinko problém. Přijde mi, že ty PBT Double Shot jsou jako na skoro každé klávesnici a možná bych tady zvolil nějaký víc jako prémiový, když už ta klávesnice stojí takovýhle nekřesťanský peníze. Ale to je fakt jako jediná moje nevýhoda. Jinak ten fond mi nepřijde nějak extrémně hnusný. Já nejsem úplně jako brutální nějaký custom keyboard master, že bych si skládal svoje klávesnice a věděl o nich úplně všechno. Jo, tohle já nejsem. Já jsem takový úplně běžný uživatel počítaček, který je vlastně jedno, kterou klávesnici používá, ale tahle je jak pocit z vesmíru. Je, je, je to úplně jiný svět pro mě. Je to fakt něco... Extrémně prémiový. Všechny klávesy by taky měly být lubrikovaný a nemělo by potřeba je na nějakou hodně dlouhou dobu e, lubrikovat nebo prostě mazat, aby byly tak jako příjemný, tichý, stále a hezky se mačkaly. Taky tam máme stabilizátor uprostřed e, mezerníku, shiftu a entru, aby se to mačkalo vlastně všude úplně stejně. A uvnitř té klávesnice se nachází několik jako takových akustických těsnění. Já jsem si rozbal po deseti šroubkách, který vám vlastně otevřou celou tu konstrukci. Na vás čeká taky velmi hezký pohled. Jo, Je to všechno fakt jako designově zvládnutý na jedničku, a je vidět, že AsUS se tady zaměřil na takový jako. Fakt jako detaily, takový minimalistický, prostě věcičky, který nor ten vnitřek té klávesnice ani neuvidíte. A tahle ta gumová podložka je prostě moc hezká na to, že 90% lidí, který si tuhle klávesnici koupí, ji nikdy neuvidí. No, takže tohle velmi cením, že to je takhle hezký. Ale právě můžete vidět tuhle gumovou podložku, která je vlastně až na úplném spodku a pak mezi tou karbonovou deskou a samotnou tou základní deskou té klávesnice se nachází taková akustická pěna, která vlastně pomáhá té akustice té klávesnice. Nen, není, slyšet žádný jako rezonování kovu, žádný pingnutí, jak jsem pochopil, že se tomu říká. Nic taky takového není slyšet, je to prostě fakt příjemný zvuk. Když píšete. A pokud často střídáte počítače, tak Bluetooth vám dovolí připojit až tři různé zařízení. Což taky beru jako velký plus. A přijde mi, že už delší dobu se Asus snaží dostat do takových těch custom klávesnic, což si jsem pochopil, tak ve světě custom klávesnic tahle cena není nic jako přehnanýho. Jo, že když si chcete postavit vlastní klávesnici, určitě to dokážete udělat dráž, než to udělal Asus. Ale tady je možná, jako co jsem koukal i v zahraničí, tak to lidi řešili, že to je vlastně taková jako velkovýrobní custom klávesnice, kterou Asus udělal a může si ji koupit každý, že se prostě vyrá, vyrábí velkovýrobně. Ale je to prostě fakt to hodně peněz. Je to ale úplně jiný požitek psaní a fakt pro mě jediný mínus, který s tímhle mám, jsou ty samotný keycaps. Ty bych vyměnil za něco víc prémiového. Fakt přemýšlím, že si možná i z netu v objednám nějaký, co by na tomhle byly hezčí a možná no ten font je v pohodě, ale prostě ty keycaps jsou takový, působí levně. Jinak všechno působí strašně prémiově, ale ty samotné klávesy nepůsobí tak prémiově jako zbytek té klávesnice. A tenhle ten přední kovový rám je první věc, kterou vlastně dokážete sundat hned po tom, co tu klávesnici rozšroubujete. Takže i upravení té klávesnice podle svého gusta v budoucnu nebude vůbec žádný problém a zvládne to fakt každý. A možná jsem zapomněl zmínit, ale je to asi takový standard v dnešních klávesnicích. Ty switche jsou hot swappable, takže si rovnou můžete vyměnit, jaký switch chcete a můžete si je vyměnit. Ale co jsem koukal, tak ty ROG NX mechanické switche jsou braný jako velmi dobře, že prej jsou fakt kvalitní a lidi je mají rádi. I ve sféře těch keyboard geeků, který si vytváří vlastní klávesnice. Sám s tím nemám úplně zkušenosti, protože teď momentálně jsem na Macu, ale co taky hodně lidí bere jako mínus k této klávesnici je dodávaný software, který se mne Armory Crate. Že prej ten je úplně jako taková nejhorší věc na tom všem od Asusu, že ten software není tak dobře zvládnutý. Jak říkám, já osobně jsem s ním neměl zkušenost, používám to na Macu a Armory Crate není dostupný na Mac, ale až se dostanu k tomu, že to budu používat na Windowsu, tak ho určitě vyzkouším. Ale z těch screenshotů to vypadá, že tam můžete nastavit fakt jako cokoliv, ale prej je problém v tom, že ten software není úplně stoprocentně stabilní ale nastavíte to, co potřebujete, což je samozřejmě důležitý. A ještě možná nakonec ohledně baterky Asus udává, že bez zapnutého OLED displeje a podsvícení tahle klávesnice vydrží 16 hodin, což je teda dost. Ale já to mám zaplý na full, a nezmizela mi ani čtvrtka za poslední třeba čtyři dny používání. Ale tohle udává Asus. Sám jsem tu baterku neskoušel, protože ji nemám tak dlouho. A já si myslím, že jsem asi zmínil a ukázal všechno, co jsem chtěl. Hele, tohle je klávesnice, kterou fakt jako zbožňuju. Je to, je to jak z jiného světa. Stojí raketu peněz, ale pokud máte rádi takovýhle prémium celokovo, to je tak těžký, kámo, celokovový klávesnice, tak si myslím, že si tady v té klávesnici najdete svoje. Je to, je, je to něco nádherného, Hlavně i jak to vypadá, je to tak krásná klávesnice. Nechápu. Já jsem vám tady ukazoval ty detaily té klávesnice a fakt jako každý, každý detail je perfektní. Je to fakt perfektní klávesnice za mě. Napište mi vy, co si o téhle klávesnici myslíte a jestli někdo z vás už ji dokonce má doma. Já ještě nakonec chci takhle poděkovat Asusu, že mi dali možnost si tuhle klávesnici vyzkoušet a že jsem mohl pro vás o téhle klávesnici natočit video. Já už jsem ji totiž viděl na Gamescomu a od Gamescomu jsme z téhle klávesnice byli nadšení, protože jsme si ji tam vyzkoušeli a ona vlastně během toho Gamescomu i CCA nějak vyšla a šla koupit. Dneska už ji najdete, co jsem koukal, i na Alze, takže se dá koupit prakticky na českém tedu úplně bez problému. A pokud jsem něco nezmínil, tak jsem to dodal v postprodukci. Já moc krát děkuju za zhlídnutí tohle videa. My se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Díky za podporu, díky za zlidnutí a doufám, že si tenhle na to video koukal ve 4K. Uvidíme se příště a zatím čeho?